Vítejte u dalšího rozbalování balíčku a dopisů ze zaříkávače lží a dneska to vezmeme trošku dopisově a vrhneme se na dopisy, které jste mi předali na zaříkávače lží a hnedka na začátku tu mám tento dopis, který je takovej celkem jemný, je na takovém tom pauzovacím měkkém papíru, ale obsah opravdu stojí za to, je takto hezky vyveden do bílé, černé a žluté a jsou tam vlastně napsané všechny ty věci, které ke mně nějakým způsobem patří, jako čísla 236-20987, Mrsk, Pikachu, možná Adam Richter, Lachtan, jméno ani tvář nejsou důležité, důležitá je myšlenka a názor a hlavně je tam nakreslen můj znak, japonský znak pravdy, za který moc děkuju a který už skoro snad každý umí nakreslit z paměti. A pak ty okraje, když se podíváte, tak to ještě trošku připomíná tu éru na plechu, kdy jsem takové okraje do každého dílu dával. Já s to mám strašnou radost, opravdu je to krásný a dokonce mi nevadí ani taková ta menší dírka v tom znaku, alespoň to větrá. Takže, ale opět nevím, komu mám poděkovat, nikdy tady není napsán autor nebo autorka. Takže děkuju neznámý, neznámá, opravdu strašně se ti to povedlo a potěšilo mě to, takže děkuju moc. Další dopis už je trošku klasický, je na klasickém papíře s linkama obdélníkového tvaru a když ho otevřu, tak je tady hnedka žlutě napsáno nejfake a je tam i trošku méně viditelně nakreslen i ten můj znak. A když to otevřu, tak je to celkem obsáhlé psaní, ale myslím si, že nikomu nebude vadit, když to teď přečtu, protože o to tyhle videa dělám, abyste navzájem věděli, kdo co píše a jak to kdo cítí. Takže ahoj, nejfejku. Tento dopis ti píšu 14.7.2014. Dnes jsem kvůli zaříkávačovi stávala nejdříve za celé prázdniny, ale nelituji toho. Déle bych stejně kvůli nadšení nevydržela spát. Ale pryč od toho, chtěla bych ti tímto dopisem hrozně moc poděkovat. I když tě nesleduji nejdéle, tak si tě vážím. Jako osoby, která pomohla změnit svět. Změnil si mnoha lidem na Slovensku i v Česku život. I mě. Pomohl si mi vybudovat základ naší osobnosti. To, co se povedlo tobě za celých 6 let, je neuvěřitelné. Nikdy jsem se nesnažila na tebe přijít. I přesto věřím mozaice lží, avšak chci se přesvědčit na vlastní oči. Na zaříkávače jdu hlavně kvůli tomu, abych ti poděkovala osobně. Závorce hach, pokud ze mě vůbec něco vyleze. A mohla tě obejmout. Chtěla bych ti napsat tvůj vliv na můj život. Aby si věděl, jak jsi mi pomohl. Dvojtečka, závorka doleva. Takže, tvá videa jsem sledovala už dávno, ale nesledovala jsem tě úplně aktivně. Potom jsem se podívala na tvé video s názorem a souhlasila. A potom jsem viděla tvůj první příběh. A něco mi to vážně do života dalo. Moc se omlouvám za škrtance, ale napsala jsem hrozný nesmysl. Tam trošku autorka škrtala, ale já myslím, že tím, že je to psaný ručně, tak každý udělá nějakou chybu. A není to jako na počítači, kdy prostě to smažete a jedete dál. Takže vůbec mi to nevadí, tohle škrtání. Takže budu pokračovat. Díky příběhům jsem tě začala aktivně sledovat. Také díky příběhům mám jiný základ osobnosti. Byla jsem taková, že jsem všem nadávala jen tak bez důvodu. Protože to dělali i moje kamarádky. Kamarádky jsou v uvozovkách. Díky tobě jsem se jim postavila a měla svůj názor. Lidi ze třídy mi začali říkat, že jsem hrozně hodná. Za to ti moc děkuju. Jen díky tobě jsem lepší člověk. Nejsem nějaký velký spisovatel a tak to zakončím. Chci ti ještě moc poděkovat za tvoji tvorbu. A že jsi mi dal možnost jít na zaříkávače lží. Moc se na tebe těším. Sayonara, dvojtečka, závorka, doleva. PS, omlouvám se za škrtance a škrabopis a také za chyby. Tyjo, já jsem si ani žádný chyb tady nevšiml, opravdu, když je něco psáno od srdce a je to psáno upřímně, tak nějaké chyby, nějaké i a nějaké zase tady nikdo neřeší.
No, co k tomu říct, opravdu úžasný, úžasný dopis a jsem strašně ráda, že jsi dala tu práci, akorát teda nevidím jméno, abych mohl poděkovat někomu konkrétnímu. Nevidím, takže zase neznámá autorka, vím, že si holka tam si psala v ženském rodě, takže moc ti děkuju. A opravdu úžasný dopis, neskutečně mě to potěšilo a mám z toho opravdu radost a děkuju moc. Snad se ti teda ten zaříkávač G líbil a snad jsem tě obejmul a snad to naplnilo tvé očekávání. Děkuju moc.